Společně s Kinect Star Wars do našich končin dorazila i silou obdařená speciální edice Xboxu, ovladače a Kinectu. Samotné konzoly dali designéři podobu dnes již zmiňovaného robůtka R2-D2, jehož připomíná nejen barevná kombinace matného povrchu, ale i imitace průduchů, značka továrny Industrial Automaton na zadní straně přístroje či identické systémové zvuky při zapnutí a vysunutí mechaniky. Výkon a technické parametry zůstaly zachovány, přibyl navíc pevný disk s kapacitou 320 GB. I bezdrátový ovladač, pokrytý zlatavou barvou připomínající oddaného droida C-3PO, si zachoval osvědčenou ergonomii a funkčnost. Náruživé hráče potěší na dotek příjemné analogové kloboučky a vyměnitelný kříž. Z našeho pohledu největším lákadlem balení je však do bílého hávu oděný Kinect. Není sice obdařen žádnými technologickými novotami, nechybí motorizovaný podstavec, trojice kamerek ani kvarteto mikrofonů, ovšem právě bílá barva proměnila nenápadný kus hardwareu v líbivý šperk, kterému snadno podlehnou i občasní pařani.